Nikdy si na to nezvyknete, pokaždé je to šok, protože jsou to vojáci, jsou to kamarádi. Na druhou stranu je to riziko, kteří ty lidé vědomě podstupují tím, když do těchto misí jezdí, takže patří to k té práci. Jsou určité války, které se musí bojovat bez ohledu na to, jak dlouho to bude trvat. Tohle je jedna z nich? Tohle je určitě jedna z nich. A kdybychom věděli, že to za rok skončí, tak bychom možná tady nemuseli sedět. Je to samozřejmě běh na dlouhou trať, ale nebojovat nebo vzdát a odejít, což doufám, že se nestane, si myslím, že by mělo podstatně horší následky. Nepřilákalo to dostatek lidí a samozřejmě v tomhletom okamžiku si myslím, že nemá vůbec právo na existenci ten druhý pilíř. Tak, pane poslanče Kalousku, měl by tam zůstat druhý pilíř se 83 tisíci klienty? Samozřejmě, že by tam zůstat měl. Ono 83 tisíce klientů je zcela zjevně neúspěch. Tady musím říct, že naopak úspěch slavila a ta velmi brutální negativistická kampaň sociálních demokratů a komunistů. Já myslím, že to má logiku, nejdřív se na těch dvou portfoliích, které máme šanci získat. Protože pokud bychom byli v situaci, kdy můžeme získat třeba portfolio průmyslu, ale přitom ten vybraný kandidát by byl expertem na zdravotnictví, tak je otázka, jestli prostě trvat na člověku, nebo se snažit to portfolio, které spolu v České republiky má mnohem větší význam.